Zmizelé, proslulé město z dob starých Římanů. Během jediného dne a noci před téměř 2000 lety bylo celé toto město zničeno jedním z nejznámějších výbuchů sopky v historii lidstva. Vydejte se s námi na poutavou cestu v dokumentární minisérii Tragickým posledním okamžikům obětí erupce Vezuvu. Připravte se na to, že vás to ohromí. Největší poklady Pompeji v neděli ve 20:30 na CS Mystery.